O mimozemšťanech žijících v podzemí se píše, že jsou zbytkem původních lidských civilizací z povrchu země, jako byla Lemurie a Atlantida, a tudíž jsou geneticky spřízněni s lidstvem. Díky informacím od Koreje Gooda máme nyní k dispozici poměrně velmi přesná data týkající se agardské civilizace v době předkataklizmatické, kdy se vyvíjela na zemském povrchu, stejně tak jako v době postkataklizmatické, kdy došlo k jejímu transferu do rozsáhlých hlubokých podzemních prostor. Nejznámější popis jedné z těch starých ras najdeme v posmrtně vydaných denících admirála Richarda Byrda, který píše o tajné expedici na severní pól, kde byl odveden do podzemního obydlí vyspělé rasy s nordickými rysy. V současné době máme k dispozici podstatně kvalitnější data díky náklonnosti jedné z 15 kast současné civilizace agardské. Hovoříme o takzvaných Anšarech. Ukázali mu nějaké úžasné technologie, které ta společnost měla, a také se setkal s vůdcem této pokročilé podzemní rasy, který údajně řekl: dovolili jsme vám sem přijít, protože máte ušlechtilou povahu a jste ve světě na povrchu dobře znám, admirále. Jste v říši Ariánů, ve vnitřním světě země. Řeknu vám, proč jsme vás sem pozvali. Náš zájem vznikl, když vaše rasa poprvé nechala vybouchnout atomové bomby nad Hirošimou a Nagasaki v Japonsku. Byl to znepokojivý okamžik. Vyslali jsme do vašeho světa naše létající stroje, aby zjistili, co vaše rasa provedla. Víte, nikdy předtím jsme do válek a barbarství vaší rasy nezasahovali a nyní musíme, protože vy jste manipulovali jistou sílou, která není určena pro člověka. Jde o atomovou energii. Naši vyslanci již doručili zprávu mocným vašeho světa a oni toho přesto nedbají. Teď jsme vybrali vás, abyste byl svědkem toho, že náš svět existuje. Víte, admirále, naše kultura a věda jsou o mnoho tisíc let před vámi. Přestože polemika ohledně pravdivosti deníku admirála Byrda stále pokračuje, je zaznamenáno mnoho setkání se zástupci vyspělé podzemní lidské rasy. Panuje domněnka, že velké podzemní město Telos leží pod Mount Shasta v Kalifornii. Popsali ho lidé, kteří cestovali do města buď fyzicky a viděli ho na vlastní oči, anebo ti, kteří tvrdí, že s obyvateli tohoto města telepaticky komunikovali. Prominentní badatel v oblasti UFO William Hamilton tvrdí, že se setkal se zástupci Telosu, kteří mu popsali pokročilou technologii a strukturu Telosu a jeho spojení s dávnou civilizací Lemurie. Hamilton píše o obyvatelce Telosu Bonnie a její rodině takto. Bonnie je matka Rana Mu, její otec Ra Mu, její sestra Judy, její bratranec a sestřenice Lorea a Matox. Žijí a pohybují se v naší lidské společnosti a často se vracejí do Telosu, aby si odpočinuli a nabrali sil. Bonnie vypráví, že její lidé používají hloubící stroje, kterými vrtají tunely v podzemí. Tyto vrtací stroje rozpálí kámen, až žhne a pak ho zesklovatí, takže nejsou potřeba trámy ani podpěry. Oblé tranzitní tunely jsou využívány na propojení měst,
existujících v různých podzemních oblastech naší hemisféry. Podzemní vlaky jsou poháněny elektromagnetickými impulzy rychlostí až 4000 km za hodinu. Jeden tunel spojuje jejich město s městem v džungli Mato Grosso v Brazílii. Potraviny prý pěstují hydroponicky pod plně spektrálním osvětlením v zahradách, obsluhovaných automaty. Potraviny a zdroje telosu jsou v dostatečné míře distribuovány 1,5 milionové populaci, která prosperuje v ekonomice bez peněz. Podle Diany Robbins, která tvrdí, že s telosany telepaticky komunikuje, jsou to pozůstatky dávné Lemurie, která se po zničení jejich kontinentu usídlila v Mount Shasta. Původně jich bylo 15 000, ale tento pozůstatek Lemurie v podzemních jeskyních Mount Shasty zjevně prosperoval a narostl do populace čítající 1,5 milionu. Psychotronické technologie, včetně krystalů a vysoce vyvinuté mentální schopnosti telosanů, jsou využívány na udržování neuvěřitelně pokročilé společnosti, interagující s mimozemšťany z mnoha souhvězdí. O telosanech se říká, že se specializují na udržování dlouhověkosti lidí a pro lidi z povrchu integrují harmonické technologie a systémy víry. Telosané a další mimozemšťané z podzemí se snaží zredukovat nejvíce škodlivé aspekty lidsko-mimozemských dohod týkajících se technologií a napomáhají evolučnímu nárůstu lidského vědomí. Hlavní aktivity telosanů lze popsat jako pomoc povrchovému lidstvu, aby se dozvědělo o dávné historii Země, obnovit u lidí dlouhověkost, změnit nezdravé systémy víry a ochrana životního prostředí. Globální problémy, které telosané řeší, spočívají v ochraně životního prostředí, podpoře biodiverzity, obnově lidského zdraví a dlouhověkosti a obnově ztracených znalostí historie. O mimozemsky vypadajících mimozemšťanech se říká, že pro vývoj lidstva dodali nějaký genetický materiál a mnozí ti mimozemšťané umožnili, aby se jejich personál inkarnoval do lidských rodin na Zemi jako hvězdná semínka. Tato hvězdná semínka, hvězdné děti, hvězdní lidé, jsou Bradem a Francie Steigerovými popisováni jako lidé, jejichž duše byly kdysi inkarnovány ve světech v jiných souhvězdích a pak odešli na Zemi a rozhodli se zde inkarnovat, aby podpořili evoluční vývoj lidstva. Většina lidí by tuto skupinu mimozemšťanů nepovažovala za benevolentní, jak to popisují kontaktéři jako George Adamski, Orfeo Angelucci, George Van Tassel, Howard Menger, Paul Villa, Billy Mayer a další, kdy každý z nich vysvětluje povahu jejich dobrovolných interakcí s těmito lidsky vypadajícími mimozemci. Tito kontaktéři často uvádějí fyzické důkazy v podobě fotografií, filmů anebo svědků jejich kontaktu. Kontaktér, který byl nejvíc zdokumentován a zkoumán, je Edward Billy Mayer, který obstaral pro badatele mnoho fyzických důkazů. Zdá se, že tyto mimozemské humanoidní rasy mají různé specializace, pramenící z jejich jedinečné historie a migrace na jiné planety v důsledku galaktických rozmíšek a konfliktů. To stojí za zkoumání hlavních aktivit každé rasy
abychom pochopili, jak dnes interagují s lidstvem, nebo jak by mohli při řešení globálních problémů lépe s lidstvem komunikovat. Diskuzi o těchto mimozemských vesmírných rasách a jejich hlavních aktivitách by bylo vhodné začít souhvězdím, které je označováno za zdroj šíření lidské civilizace v naší galaxii, souhvězdím Lyry. Jeden z prvních kontaktérů, kteří popsali Lyru, byl Billy Meier, kterému se dostalo hodně pozornosti ze strany veřejnosti v důsledku jeho údajných návštěv ze strany Plejáďanů v období 1975 až 1986, což doložil materiálními důkazy, které docela dost dobře matou ty, co jsou ohledně jeho tvrzení skeptičtí. Vyčerpávající zkoumání ze strany mnoha jednotlivců i organizací zjistilo, že Meierovy důkazy nejsou smyšlené a proto představují významnou podporu jeho svědectví o mimozemských kontaktech. Kvůli množství fyzických důkazů, které během let zajistil, si Meier získal velkou důvěru a konzistentnost a shoda v jeho svědectvích naznačuje, že je skutečně důležitým mluvčím mimozemské rasy. Tak a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost, komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších videí naslyšenou.